The road ahead, it twists and turns, and the sun beats down and it burns, but I keep on pushing through. Dobrý den, jsme v Praze, na Karlíně, a to přímo na náměstí. A pokud se nic nezměnilo, tak je tu na prodej pouze jeden jediný byt a ten může být váš. Jmenuji se Václav Kolář a vítejte na prohlídce. Keep on pushing through. 'Cause I get up and I may fall right back down. Unikátností bytu je i fakt, že je odtud vidět na Pražský hrad, Petřín a veškeré významné ohňostroje. Takže pokud se vám byt líbil, tak mi určitě zavolejte a rád vás tu provedu. Ale ještě předtím bych vám doporučil, abyste se celý byt prošli prostřednictvím virtuální prohlídky, již odkaz najdete u videa. No a pokud se vám líbí, jak prezentuju nemovitosti a rádi byste prodali tu svou, tak mi zavolejte taky a třeba pomůžu s prodejem i vám. Mějte se krásně. Yeah, I get